A kdyby tam byl ten led jako celý, tak by to bylo fakt srandovní. Oh, shit. Adame, utíkej! Aďo, běž! Adame, seber kartičku a rychle zpátky! Super! Tak hrajeme, děti! Hrajeme, čas ubíhá! Hej, Domčo. YOLO. Se za ní skryl. Což nebylo moc těžké. Teď! Adam, Anča. Jo, to zvládneš. Pomůžu ti. Když se ke mně přidáš, ukážu ti, co a jak. Jo. Ale nejdřív musím zničit tady ten přístroj, než zkolabuje časoprostorové kontinuum. Zůstaň tu.